Pojďme se nyní podívat na prodej čerstvých vajec a včelých produktů. Čerstvá vejce můžete prodávat v malém množství. To je nejvýše 60 vajec jednomu spotřebiteli při prodeji ve vlastním hospodářství, v tržnici nebo na tržišti. Nebo můžete dodávat 600 vajec týdně do maloobchodních prodejny. Ale pozor, vejce nesmí být dále uváděna do oběhu. Musí být prosvícená musí k nim být připojena dobře viditelná informace o minimální trvanlivosti vajec a o jménu po případě jménech, chovatele a adrese chovu, kde byla vejce vyprodukována. A mohou být prodána konečnému spotřebiteli nejpozději do 21 dnů po snážce, přičemž doba minimální trvanlivosti je 28 dnů od data snážky. Včelí produkty můžete prodávat v malém množství. To je maximálně dvě tuny ročně. Prodej je možný v domácnosti chovatele, v hospodářství chovatele, na stanovišti včel, v tržnici nebo na tržišti přímo spotřebiteli pro spotřebu v jeho domácnosti, a nebo můžete dodávat met do maloobchodní prodejny, která zásobuje přímo konečného spotřebitele a která je na území kraje, v němž se nachází stanoviště včel. Med. Nesmí být uváděn dále do oběhu. A jaké jsou další podmínky? Med musí být vykupován, přeléván a skladován v obalech, které splňují požadavky na obaly pro potraviny živočišného původu. A nesmí být vystavován přímému slunečnímu záření. Mateří kašička musí být stabilizována do 3 hodin po získání a uchovává se při teplotě do 0 C.